Zdravím všechny ti, co se koukají na mé videa, tady vás vítá Mač u druhého dílu a bohužel jsem tu sám, protože můj kámoš bolí ho hlava teda, no. A docela dost jsme kutali, no tak ne až tak moc, ale tady se nám pálí železo, tady nějaký to jídlo a máme 11 diamantů, což je pro začátek dobrý. A v tomto díle bych chtěl tady svědčit. Tento díl bude spíš takové kutání, jako ten první. Tam jsme kutali spíš dia a tak. No tam jsme, myslím si, že jenom se semka dostali, já nevím. Ale možná, že jsme sami, ale třetí díl doufám, že už budeme s kámošem. Tak já tady asi zabiju ty to prase. A půjdeme kutat. Asi si na to udělám železný krumpáč a můžeme jít. Tak. No trošku jsme teda za kamerou kutali. No enderpearl, to jsem myslím si, že natáčel, no tak tady schovám to jídlo. Udělám si ten železný krum. Kdybyste slyšeli jako klávesnici a tak pokusím se to zlepšit, aby to už v dalším díle nebylo. A ještě lopatu. U toho kutání by se možná zapomněl nějakou tu písničku, ale to nevím. Asi tu písničku tam dám, aby to nebylo nudný. Já si myslím, že asi by bylo lepší, kdybych mluvil. Tak videa budou... no, zítra by mohly vyjít 2 videa, to nevím. Já docela nestihnu dát všechny videa za jeden den, tak to doufám, že vám nebude vadit, ale zkusil bych to nějak udělat. Takže zítra by byly 2 videa, což je ve středu. Tak. A ve čtvrtek možná by taky mohly být 2 videa, nevím, ale v pondělí a úterý vždycky bude jenom 1 video. Protože to nestíhám. Se kouknu, jestli natáčím. Jo, natáčím. Doufám, že to nenatáčím jenom zvuk, ale i obraz. Doufám, že by vás to tak moc nenaštvalo. Kdyby to byl zvuk, tak by jsem to tam dal. Bylo by dobré, kdyby další díl byl s náma Neuzban. Takový Ježíšek menší. Toto
video nevím, jak dlouho bude, ale 15-16 minut. Pokusím se. Doufám, že neuslyšíte šejka, možná mě bude bojovat. Tu hru by jsem taky natáčel, možná. Natáčel by jsem třeba GTAčko, multiplayer a tak. Mohli bychom zahrát i nějakého Metina s někým, kdo by chtěl. Smola, že Aqua, myslím si, že to byl on. Smola, že už skončil, byl to hodně dobrý. Jsem tam měl 130, nějak tak. Pak mě to přestalo bavit a zrušili ho. Si budu muset udělat nový krump. Jo, železo už je hotový. Tak. Prvně dokud tam kouknu. Jo, je ráno. Dobrý. Tam je pavouk. Tak asi půjdeme zabít. Ahoj pavoučku. Počkejte. Jo, teď je to lepší. Doufám, že... Já teďka... Počkejte. Já to stopnu, protože... To se omlouvám teďka, co se stalo. Ale... Možná nenatáčíme jenom zvuk. To je dobrý. Okay. Tady by mohl být nějaký sklad nebo něco. Zrovna nevím. Aj, už mě rupl krumpáč. Sakra. Jo, ještě abych nezapomněl říct, že v sobotu a v nedělu nebudou videa. Třeba nějaký z mobilu, to jo, ale jinak ne. Někdy jo, někdy výjimečně. Tak nevím, co bych řekl. No v dalším díle, nevím, jestli jsem to říkal, ale nevím, co bychom mohli to postavit nějaký barák. No tak promiňte, čekat, já se kouknu, co to? Jo, dobrý. Promiňte, doufám, že vám to až tak moc nevadilo, že zazvonil mobil. To se stává v některých videích. Jestli znáte Menta Gamera, tak jim dávejte lajky, odběry, jsou to borci. Tak já půjdu najít nějaký touhle, jestli máme. Nemáme v podstatě. No uhlí máme málo. Včera jsme moc nekutali, tak to nějak musíme zlepšit. Tam nevím, proč jsem si tam dělal checkpoint, nevím. Já jsem docela zapomněl, sice je to den, ale zapomněl jsem, co jsem nahrával, nebo co jsem hrál za kamerou. Budu rád, když budete dávat lajky a odběry. Tak to bylo asi pro dnešek vše.
tohoto dílu, takže mějte se a budu rád, když budete dávat lajky a odběry. Tak čau.